Měsíc utekl. Radžniše zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Dafeciel. Agachas Dafeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moc všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pícha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
Celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo, já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milí blíženci, tedy zrozenci od 20. června do 16. července. Pojďme se spolu podívat, co vás čeká. Co vás čeká v měsíci prosinci? V prosinci. Celou dobu, když jsem tady teď míchal karty, tak celou dobu chtějí být míchaný jinak než doteď a já už nevím jak. A asi si budu muset na ně najít nějakou speciální jako krabičku, ale úplně cítím, že to má být nějak takhle jako. tak teď provizorně. Jo. Možná v tom dostanu cvik. No ale cítím, že jo, že to je ono. Vůbec nechápu proč, ale asi to má nějakou duchovní příčinu. Tady nemusím teda rozumět. Asi se ty karty nějak jinak nabijou, nevím. Očistí. Možná se zcela jinak zamíchají. Dobře.
No to jsou věci. To jsou věci, no ale já si sem tady tu krabičku nemůžu dát, takže musím pak najít nějakou praktičtější, menší trošku. Tak, no. Tak tedy, když bychom začali od nefritového trůnu, tak máte tu desítku mečů, což je energie náhlého konce, náhlého úmrtí. Je to energie vymknutí z kloubů, ale řekněme to takhle, vy tu máte jakoby smrt vedle sebe. Smrt a desítku mečů. Násilná smrt vedle sebe, rychlá, nečekaná smrt. A může se dotýkat nějaké ženy. Máme tady císařovnu, těhotná žena. Může to být ale také postava maminky. Jo, naše maminka, která se dostane do úzkých. Je tady nějaká rychlá cesta spolu s ní. A samozřejmě je tady nákaza. Máme tady jablka, černá, schnilá a zlatá, tedy je někdo se nakazil. Máme tady sedmičku mečů, která poukazuje na ztrátu a je tady izolace. Jo? Přičemž je tu někdo, kdo mi dává sílu, oporu to celé zvládnout, může to být partner. Nicméně toto je to nejdůležitější. Ještě mi chodí, že tato událost, toto nebezpečí může stmelit dva rozdělené partnery, jo, kteří žijí od sebe, že je to jakoby spojí, že se tam nějaký muž vrací. A možná se tam vrací, protože tu najednou není ta osoba, ta maminka. Já jí říkám maminka, ale může to být jakákoliv starší ženská osoba. Ale pozor, je to obecný výklad. Že bychom mohli císařovnu zaměnit ještě za císaře. Jo, že by to mohl být tatínek. Takže nebát se konců. Vy si to budete muset jako obzvlášť prodýchat jako strach ze smrti, z umírání. Tady toho je na to navázáno víc. A také u vás mi chodí, ne u všech znamení mi to přišlo, ale u jednoho už jo, také u vás mi chodí jako vytáhnout kartu truchlení jako pomocníka, čeho se teda jakoby nejvíc bojíte, co vám dá největší problém jako prodýchat, co se vám tam bude vracet. Potoky slz, jako bojíte se své vlastní jako emocionality a bojíte se prolévat slzy, bojíte se, vnímáte to jako takové, řekněme, vnitřní selhání, když nedokážete ty potoky slz zastavit. Chodíme, že k tomu se ty potoky slz hodí. Jako pro Boha, kdy jindy. Když lidé umírají. Potoky slz jsou adekvátní, i když se jedná o cizí lidi, i když se jedná o sousedy, i když se jedná o lidi ze stejné vesnice. I v naší zemi, i když ty lidi neznám, potoky slz jsou reakcí, která je adekvátní. Adekvátní k tomu, co se děje. Jo, potoky slz, chodí mi to i u této karty, jo, kde vidíme z hůry ty slzy ochrany. Jakože můžu prolévat slzy i za partnera. Jo? Teď mi chodí, samozřejmě může to být skutečně jako maminka nastávající, která se dostává do nějakých komplikací. Jo? Potoky slz za nějaký vztah, který je v ohrožení, nebo jo. Je to jako smutný vlastně ten příběh tady v těch kartách. Tady mi chodí pod tou sedmičkou mečů vlastně energie, že mi jako smrt, úplně vidím, nevím, jak se jmenoval ten videoklip od Shakespeare's Sisters,
kde zápolí jako smrt o život milýho, jo, na nemocniční posteli. Vy mi to tady přijde, jako že se přetahujete se smrtí o život toho blízkého. No a je tam jako distanc, no, nemůžu za ním jít, tady mě něco brání, nějaká autorita. Jo, je to nějaká žena, paní Rohlíčková, císařovna, která možná leží v nemocnici. A nefritový trůn, sedím v něm a prodýchávám jako smrt, která mě obklopuje. Jo, obklopuje mě vlastně jakoby násilná smrt. A já když se jakoby dívám teď na tu kartu, tak je to jako kdybych se díval do nějakých černých zrcadel, ve kterých se odráží jako plamen, jako spaloviště. Jako kdybych viděl v těch černých mečích odrážit se oheň, spalovišť ve Varanasích, na Ganze, na Gátech. Je to jako kdybych se měl teď spojit vlastně s energií jako pohřebišť a s jejich duchovní silou, že ty lidi jakby vystupují jako z cyklu znovuzrození. Jo, napojuju se na silná duchovní místa spojená jako se smrtí, s pohřebišti, což může být třeba právě to Varanasi, nebo pokud se vám vybaví jiné, může to být jiné. Ale úplně v tom vidím ten oheň, jak tam plápolá a ty hranice s mrtvými. Jo, nevím, chodí mi tady teď pod tou kartou říkat nefritový trůn je pro mě osobně zkušenost, jo, z toho, kdy jsem pobýval u těch gátů, jo, kdy jsem tam byl 14 dní a co den tam spálili třeba 120 mrtvých. A vidět to a být v té energii vlastně mi může dát klid na srdci teď, když se děje to, co se děje. Jo, takže vlastně jako spojuju se s moudrostí jako pohřebišť. Uvědomuju si jejich duchovní sílu. Vlastně já potřebuju dát úctu pohřebištím jako místům, kde duše přechází tam, kam má, do jiných království. Je to jako ta císařovna tady, jako kdyby ona čistila svým těhotným břichem ten prostor před ní, jako kdyby si dělala cestu, jako kdyby někam letěla, jo, ten vítr za ní. A přitom stojí na nějakých hřebících, na nějaké hranici. Tak takhle vyjevily karty. No, my se uvidíme příští měsíc.